Dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mě, abych vás jménem volejbalového oddílu tělocvičné jednoty Sokol Bučovice přivítal u dnešního velmi významného dne. Je to den, kdy vzpomínáme na velkou osobnost a legendu českého volejbalu, pana inženýra Vladimíra Spirita, a já jsem velmi rád, že jste si udělali čas a spolu se mnou jste sem přišli tuto vzpomínku krátce tady na něj vzpomenout a že jste se tady zastavili. Velmi rád tady vítám zástupce rodiny, dceru magistru Vladimíru Spiritovou, Hladovou, s manželem a synem, syna inženýra Jana Spirita s manželkou a dětmi. Jsem velmi rád, že zde můžu přivítat místopředsedu svazu pana inženýra Miroslava Přikryla, za krajský volejbalový svaz pana inženýra Tomka Václavíka. A jsem také velmi rád, že si udělal čas ve svém nabitém repertoáru pan starosta města Bučovice a poslanec parlamentu České republiky pan doktor Jiří Horák a pan místostarosta města pan magistr Jan Růžička. Vážení přátelé, právě dnes 5. května si připomínáme z té výročí od narození člověka, který se výrazně zapsal do historie československého, evropského a zejména světového volejbalu. Inženýr Vladimír Spirit se narodil v Praze, kde v Dejvicích, v Dejvickém Sokole, se poprvé seznámil s krásným sportem a hrou a následně velkou měrou přispěl k její světovosti. Po druhé světové válce v roce 1946 se zúčastnil jako hráč Sparty Praha zájezdu do Polska, kde mimo propagace volejbalu uplatnil své jazykové a organizační schopnosti při jednání s polským volejbalem o obnovení předválečné snahy založené na založení mezinárodní organizace. Po návratu inženýr Spirit byl pověřen svazem vykonávat funkci tajemníka pro mezinárodní styk. Při mezinárodním utkání Československo-Francie v Praze v roce 1946 se uskutečnila ve Smíchovském pivovaru schůze volejbalových svazů Francie, Polska a Československa o vytvoření organizační komise pro založení Mezinárodní volejbalové federace. Ustavující kongres proběhl o rok později v Paříži, kde inženýr Vladimír Spirit zde byl zvolen do komise, která měla na starosti volejbalové pravidla. V roce 1948 nastupuje jako hráč základní vojenské služby do ATK Praha. V dalším roce je pověřen opět volejbalovým svazem funkci generálního sekretáře organizačního výboru prvního mistrovství světa mužů a prvního mistrovství Evropy žen v Praze. V roce 1950 se stává v dresu ATK mistrem Československé republiky. Zápětí je však zatčen a odsouzen v důsledku emigrace sestry. Po propuštění je však zbaven všech veřejných funkcí a následně vystěhován s manželkou z Prahy. Stěhují se do manželčina rodiště do Moravských Bučovic. Zde se podílí na obnově volejbalového oddílu a postupně spolupracuje s ligovými oddíly, zejména s Brodovkou Brno. Po své rehabilitaci v roce 1964 se vrací do funkce v Československém volejbalovém svazu jako předseda mezinárodní komise, člen organizačního výboru mistrovství světa mužů 66, mistrovství světa žen 1982 a mistrovství Evropy žen 1993. Pravidelně jako svazový delegát navštěvuje kongresy Evropské konfederace, Světové federace. Ocenění a uznání inženýra Vladimíra Spirita volejbalovým hnutím.
V roce 1988 je jmenován čestným členem Českého volejbalového svazu a členem síně slávy Českého volejbalového svazu. V roce 1993 obdržel čestný odznak Československého olympijského výboru. Na kongresech při olympijských hrách Montrealu 1976 a olympijských hrách Moskvy 1980 obdržel diplomy ze zásluhy o volejbalu. V roce 1986 na mistrovství světa mužů v Paříži získává zlatou knihu FIVB k 50. výročí založení francouzské federace. V roce 1988 při otevření nového sídla Světové federace v Lausanne získává zlatou knihu této federace. V roce 1997 opět v Lausanne na slavnostním zasedání k 50. letu založení této federace obdrží diplom tohoto znění. Světové uznání panu Vladimíru Spiritovi za účast na mezinárodním kongresu v Paříži od 17. do 20. dubna 1947 a za jeho přínos při zakládání Mezinárodní volejbalové federace. Vrcholné uznání obdržel na mistrovství Evropy mužů v roce 2001 v Ostravě, kdy předseda Evropské konfederace profesor dr. Rolf Andersen a předseda Světové federace Ruben Acosta předávají Zlatý kříž, nejvyšší znamenání federace, Zlatý kříž FIVB. 15. července 2002 se uzavírá životní dráha inženýra Vladimíra Spirita, rozloučení zde za Světové volejbalové společenství pronáší doktor Jan Hrmanek. V těchto slov jste viděli, jaký obrovskou šíři záběru jméno Vlády Spirita mělo, nejenom samozřejmě pro Klučovice, ale český a samozřejmě celosvětový volejbal. A já si myslím, že určitě je potřeba i říct, že český volejbal do dneška uděluje medaily inženýra Vladimíra Spirita za zásluhy o rozvoj volejbalu v České republice a je to nejvyšší oznamenání, vyznamenání dosud, které uděluje. Víte, já jako malý chlapec jsem měl párkrát možnost s panem inženýrem Spiritem se setkat. A pamatuju si ho, vždycky na mě působil jako takový gentleman, sympatický, příjemný gentleman. A když jsem si znovu před několika dny četl ten jeho životopis, tak mě zaujalo, že on pocházel z prvních trojčat Československé svobodné republiky a prezident Masaryk mu šel za kmotra, jestli se nepletu. Je to tak, že? A možná to dobře nastartovalo tu jeho kariéru, protože opravdu dosáhl velkých úspěchů a ta jeho pracovní činnost přesáhla hranice našeho města i naší země a proto je dobré, abychom na něho zazpomínali. Já jsem za město velice hrdý, že takový občan mezi námi žil a myslím, že může být inspirací pro mnohé, nejen v té práci, ale i v jeho vystupování a v té zdvořilosti, kterou on měl. Já jsem pana inženýra potkal někdy začátkem 70. let, čili kolem roku 1960, kdy jsem začal hrávat volejbal za dorostence, později za muže. A pan inženýr vedl v té době družstvo žen, které startovalo v krajském přeboru. No a samozřejmě po těch trénincích vždycky zůstala nějaká partia, která si zahrála volejbal. Pan inženýr si s námi vždycky rád volejbal zahrál. A později jako trenér, když jsem trénoval chvíli jeho syna i jeho dceru, tak nám byl vždycky oporou a radou v tréninkové práci. Tolik panu inženýrovi Spiritovi, ale chtěl bych ještě připomenout, že v letošním roce si také připomínáme z té výročí narození paní Spiritové. Paní Milada Spiritová, rozená Janoušková,
pochází samozřejmě z Bučovic, jak zde někdy říká, a byla dlouholetou členkou oddílu volejbalu a vždy se zajímala o činnost oddílu i o život ve městě i do svých vysokých roků. A je vlastně tak trošku její zásluhou, že inženýr pan Spiric ocítl u nás v Bučovicích, protože vlivem těch neblahých událostí a osudu byl nucen co vyrozený Pražák, který měl rád Prahu, se přestěhovat na Moravu. No, my jsme se potkali v nějakých 60. letech, když jsem ještě roval v Zbrojovce. A s Láďou jsme jezdívali na zájezdy, zejména ven, protože on byl perfektně vybavený jazykově. A potom jsem s ním strávil, dělal na vedoucího na mistrovství Evropy juniorů v Mnichově v roce 1982, kdy při příchodu do toho velkého volejbalu, nebo většího volejbalu, tak Láďa byl ohromná kapacita, byl tam ohromně vítán, víc jak se tady doma, víceméně, a uznáván. A tak tam jsme prožili hezky 10 dní. No a potom jsem za ním chodíval tady do práce, když mě vyřizovali nějaké takové administrativní věci. Jestli byl inspirací, já jsem ho tedy jako trenéra nepoznal. Já jsem ho poznal, já jsem poznal jako spíš takového organizačního a ohromně schopného člověka. A znovu připomínám ty jeho perfektní jazykové znalosti, protože on se chvíli bavil anglicky, chvíli se bavil německy, chvíli se bavil francouzsky, zejména francouzsky. Takže toto je moje vzpomínka na Láďu. Myslím si, že jsme neměli nikdy spolu žádný nějaký problém, že bych to pamatoval. Viděli jsme v tom výčtu toho jeho životopisu, že si neprošel zrovna jednoduchým životním obdobím. Byl to prostě problém za problémem. V režimu dokázal ten jeho nadějný život hodně zkomplikovat a on přesto dokázal v těch svých hodnotách, které uznával, které zřejmě měl v sobě, protože já osobně jsem ho neznal, takže by tyhle ty hodnoty dneska, ta dnešní generace, dnešní volejbalová mládež, mohla mít jako vzor a i přes ty neshody, problémy, neúspěchy se prostě poznést a bojovat tak, aby se ten volejbal třeba někdy dostal zpátky do té éry, kdy zrovna Vladimír v těch 60. 70. letech nejen hrál, ale hlavně funkcionářil. Já už velice stručně, já bych jménem naší rodiny, jménem Hladových, Spiritových, chtěl moc poděkovat za zorganizování této milé akce, zejména tady z Bílé Čížkovy. A samozřejmě vám ostatním poděkovat za to, že jste si našli chvilku, udělali čas a přijeli dokonce z velké dálky sem k nám do Bučovic. Jsme moc rádi, že jsme si mohli společně připomenout z té výročí důležitých narození našeho tatínka, dědečka, a že jsme zaspomínali některé chvíle z jeho místě bohatého života. Pětní vzpomínkou si tak oddíl bučovického volejbalu, představitelé Volejbalového svazu České republiky a města Bučovice připomněli nedožitých 100 let Vladimíra Spirita a jeho manželky Milady.